Dávaj. Ako sa cítiš? Si ho okradol. No som na sračku, ale tak zvládam to, no čo vám poviem chalom. Ako sa cítiš ty? Ako sa cítiš ty? Ja si Ako sa cítiš ty? tak. Strašne zle. Ty hráš za moje, ty blázon. Ja som strieborný, ty Ja som čierny. Teraz. Takže si automaticky prehral, bratko. Ako môže byť čierny? Ja som strieborný, ty chuj, ako môže byť čierny? Ja mám striebornú bránku, ty blázon. Ja počkaj, ja hrám. Mentá prehra. Ty Ja som Tatrovke hral, ja som myslel, že Tatrovky. Ja som hral Warcube. Nehol si tu ego. Ja si to nehoním. Ako vidíš dnešný večer? Polica, ty peč. To ty dokumentuješ, jak dokument nejaký ti volá. Daj mi to. Však ty dávaš. Drvičko pre celé Slovensko je tak. Ale nie. Asi nemáte džus. Kde mám kartičku? Kde to je? It's me, Mario! Môžem dokázať, že toto tu bolo rozbité, lebo som nakrúcal sama ako leci. Asi to zničil vládol. Závaj pani P a ja jej ukážem Naliem do vodky vína, do vína vodku. To bol gled, nie? Také čo si ká. Ahorera, Hore, veľký páno. najkrajšie hory sú na hore. To čo je? Ideme autom, ideme tam. Jak sa to robí do tý... Ja jsem přišel z Petržalky, hezký kar, který má rád mladý mašky. Já řekl jsem si, že půjdu dál, nebudu stát jen tak opodál. Já jsem ten král, já jsem ten pán, underground, který tižnici všechny sály. Já půjdu na půl, dám si půlku káry, zarabám svý money. Pak ji chytnu z dola z hora, řeknu, že ji mám rád. Kokomen, já jsem kokomen, já jsem šošomen, já pak ti řeknu, jak tě mám rád, pak tvoji mamku řeknu, že ti ojebám. Já pak postavím stán, budu spát pod slunkem, koukám se na hvězdy, hvězdy svítí, já si říkám, že jsem pěkně v píči. Jo, jsem pěkně nadrbaný, jsem možná trošku světovaný, ale to nevadí, protože všetko, čo mě hladí, v životě mi nic nevadí. To je pocit, ty Prosím sa, presvedčíš ich? Hej! Teraz tu nechoď. Teploši. Čo ti povie, teploši?